Čo? Snad věku Honza jde, nese pytle mouky. Máma zraduje, že bude pes douky. Nepekla, nepekla, on zaskočil do pekla. Máma v douky pekla, on zaskočil z pekla. No to bylo krásný, za to si myslím, že si určitě něco zaslouží. Tak tady andílek ti tady dá dárečky. A musí být hodná. Tak já to mám ještě něco pro Natálku. Natálko, kde máme Natálku? Natálko. A ty nám taky něco povíš. Škouli na ty. To bylo pěkný. Na to, jak jsi malá, tak jsi velmi šikovná. Tak si tady od Anděla pojď taky něco vzít. Ne, to je ten Samiku. A tak pro tebe, ty jsi ještě takový malý. Sami, pojď, tak tady máš taky dárek. Pojď se mi dát. Půjdeme si pro koukinku. On se nebojí. On se jde možná jediný nebojí. Pojď se, oni jenom tady těch zlejch čertů. No.